Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 67. 28. 9. 32. 46. 70. 43. 33. 25. 13. 38. 36. 23. 39. 80. 45. 52. 34. 71. A číslo 65. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 3, 0, 1, 0 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.